Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. No, já se tak vždycky trošičku pozastavím, jestli už nejsem přece jenom moc formální na to, že tady vedu tenhle YouTube kanál, ale říkám si, někdy slušnost prostě neuškodí, takže místo bych vás zdravil, ahoj kluci a holky, tak ještě řeknu, srdečně vás zdravím. Možná bych se měl na tu slušnost vyprdnout, co říkáte. Možná bych měl být prostě jenom zase sám sebou a zdravit vás, jak mi to přijde. Když jsme za ty léta, co se tady setkáváme, se zdravili rozlišnými způsoby od namaste přes Obezajáde, no jo, z Anděli hvězdného Avalonu, přes ahoj a papa, a kdo ví co ještě. Tak, mi přijde, že to je docela slušný otevírák na začátek, co? Vůbec jsem to nečekal, že se takhle prolomím ledem svým vlastním ještě navíc. Tak jo, tak nám začíná další měsíc. Jsem tady, abych vyložil karty. Jsem tady proto, abych vyložil karty, abych zjistil, co se nám jako všem děje a kam to jdeme a proč se zase ztrácíme na té cestě. No, aby jsme se trošku jako zorientovali, zpamatovali, to tam cítím jako úplně nejvíc. No a mám tady karty jak nahoře, tak dole. A s těma... To vlastně rozlouskneme na začátku. Jo, tohle se já vnímám vlastně jako takovej, já nevím, jestli jste to někdy měli, takový ten louskák, takový ten stříbrný, jak se ten ořech takhle mezi to zmačkne a kolikrát se mezi to člověk zmačknul i prst, tak mně přijde, že to je ono, ten moment, jo, kdy tady ty kartičky nás nalousknou, i když my to teď hned třeba nevíme, ale ono se to ukáže, že jo, časem. Třeba příští měsíc, když to člověk zkoukne zpětně, tak jak mi teď někteří psali, tak pak se nestačí ani divit. Já jsem si teď pouštěl probíky a říkal jsem si, Ježišmarja, Radžníši, ty se furt divíš, že si celý měsíc spál, ale hlavně, že si minulý měsíc bíkům vykládal, že odpočinek a tma a spánek, co se furt divíš? No a teď, jakou krásnou kartu jsem vytáhnul? Čtenář. Pojďme se na ní podívat. Tohle ta karta mimochodem je jedna z mých nejoblíbenějších. Je jich tam víc v téhle sadě. Konec konců já je miluju. Tuhle jsem vlastně udělal i na Redbubble jako tričko, ale ještě jsem se neobjednal. Pořád to říkám, že to objednám. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Návštěva mrtvých dole, to nám to pěkně začíná. Ale vlastně, no jo, on už bude a říjen, pak bude listopad a budou se ty dušičky, takže kdo ví, možná nám to už začíná všechno. Měsíc ozařuje bílý strom, to je spojení těch dvou energií nahoře i dole a čtenář je syntéza. No, takže pojďme na to. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře. Co se tedy po nás chce? No, já to vztahnu k sobě, aby jsme to zase lépe viděli, že? Protože když to vysvětlím na sobě, tak to hned pochopíte. Když řekneme pokorné mytí nohou, bývá to hned, že si to spojíme s někým jiným. Jakože myjeme pokorně nohy někoho jiného. Ale teď, když to říkám, tak mi přijde, že já sám sebe musím opečovat. Jo? Dneska v noci, ku příkladu, jsem zase nemohl spát. Asi do 3 do rána, no možná do 5, já už jsem to pak nesledoval. A říkal jsem si, proč se tady koulíš v posteli, Radžníši, když si můžeš vzít tadyhle tu hadí mast. Teď na mě kouká ta moje kumra z duchovního oltáře. Tak jsem se na ní otočil jako... Ježíš Maria, nejseš ty, to byl nějaký jiný had. Vezmeš hadí mast a namažeš si nožky a vezmeš si váleček a poválečkuješ si. A vzpomněl jsem si, věřte nebo ne, na moji babičku. Jo, že když jsem o ní pečoval, jak jsem vlastně tím válečkem jí válečkoval nohy a návštěva mrtvých je tady. Jo, že babička už tady se mnou není. A hned jsem si na ní vzpomněl a jak se mi to krásně spojilo dohromady.
Jo, že šel jsem opečovat svoje nohy a vzpomněl jsem si, jak jsem pečoval o babičku, která tady už teď není. Jo, čtenář. Je to příběh. Je to můj příběh. Já čtu v příběhu své duše. Jo, je to životní kapitola, která se mi najednou z ničeho nic vyloupla v té noci. Vyloupla se do světla, řekněme to takhle. Podívejte se na ten krásný bílý strom, na ten bílej strom. A skoro mi to připomíná kartu, a já si ji tady najdu. A bílý strom stále stojí. Tady vám ji vlastně musím ukázat. Já ji tady nebudu házet nahoru, protože to není hlavní karta měsíce. Ale je to cosi podobného. Temná noc, nemůžu spát. Krutý mráz, necítím se dobře. Bílý strom stále stojí, což je, že stojí nehledě na to, jaké podmínky zažívá. Měsíc ozařuje bílý strom, je to podobné. A chodí mi pod tou kartou, já jsem se vlastně cítil takhle celý měsíc uplynulý. Možná, že to bude pokračovat dál, nejenom pro mě, tentokrát i pro všechny. A volal jsem tatínkovi a říkám mu, v noci na mě svítili, nemohl jsem spát, a on, kdo na tebe svítil? Já říkám, no ze zhora na mě svítili. Jak? Jako ze zhora? Říkám, no ne sousedi, prostě jako duchovní bytosti na mě v noci svítili, že jsem ani nemohl spát. Měsíc ozařuje bílý strom. A je to jakože pocit, že na mě někdo svítí. A já kvůli tomu nemůžu spát. A třeba na mě ze zhora svítí energie nadšení. Třeba v mém případě to tak bylo. Jako já jsem nemohl spát, ale nebyl to takový neklidný spánek, že bych se vrtěl v posteli a byl z toho naštvaný, ale cítil jsem, že mě to naplňuje klidem, jako kdyby mě to měsíční světlo léčilo a naplňovalo mě to nadšením ku podivu. A říkám, co jsou věci, to jsou věci. Karta, já vám ji tady pořád ukazuju, že jsem zapomněl, že jsem ji tady dal, a je hodně v fialových barvách, což jsou duchovní energie duchovních mistrů. Je tam taková krásná modrá, já ji vnímám ve spojitosti s čistou komunikací, s průzračnou komunikací. Jo, že vlastně tenhle proces mě má vést k průzračné komunikaci, kdy se za nic neschovávám, že sděluju svoji vnitřní pravdu, že nehraju žádný hry, že říkám věci tak, jak jsou, tohle mě bolí, tohle mě těší, tohle mě nesedí, cítím se tak, cítím se jinak. A ráno jsem to měl takhle, teď to mám takhle, nevykrucuju se, neschovávám se. Měsíc ozařuje bílý strom, možná proto nás ten měsíc vlastně ozařuje. No, tak uvidíme, to se ještě přečteme, vy čtenář, ve vašich kartách, co ten říjen pro všechny z vás přinese. A pro jednotlivá znamení siderického inekválního zvěrokruhu, že? No, teď jsem tady ještě zahlíd parašutistu. Možná, že někoho čeká i pěkný seskok. Tak se na to pojďme podívat. Já vás srdečně zdravím, vodnáři, ahojte. Tak se pojďme podívat na to, co leží ve vašem příběhu toho čtenáře. Já si tady teď zamíchám zenerově kartičky, tentokrát mi chodilo vykládat trošku jinak než obvykle. Tak se pojďme do toho pustit, co vás tam čeká, ha? Jste zvědaví? Já jo. No, vy tady máte takovou jako zeď, bych až řekl, takový jako třesk, jakože nabourám do zdi.
až kus té zdi jako vylomím a říkám si, co mě vedlo k tomu, že jsem se jakoby rozběh proti té zdi, že to tady vypadá, že bylo zcela jasný, že ta zeď tam je a vy prostě běžíte, bouchnete do ní plnou silou, plnou parou. Možná, že někdo z vás uvolňuje vztek, nevím, možná někdo z vás si myslí, že se tím jako uvolní, jako a možná, že někdo z vás se probourat tu zeď. Je tady vyloženě cítit, že tu chybí takový jakoby motiv, myslím ve smyslu, si tady vyleštím zrcátko, nevím, proč mi to vadí, něco tam nějaký šmudlík, pojď, tak, už je to lepší, a ještě trošku, musím vás vidět trošku ostře, tak. Vy jste to asi neviděli, ale mě tam ta tečka prděla. že vy se jakoby probouráte zdí, ale chybí tam taková motivace. Ne vaše vnitřní, vy o ní víte, proč to děláte, ale lidi okolo na to koukají jako z jara a říkají si, co tím jako myslel, když to udělal? Proč jako tady buší do té zdi? Proč jako do ní naboural? I mi tam přijde, jestli někdo z vás třeba neťukne autem do něčeho zcela vědomě. Jakože se na to můžu vykašlat. Je to taková zvláštní energie. Jakože říkám si, proč chci vlastně šokovat. Jo, proč chci vlastně šokovat svoje okolí. Možná se ode mě něco očekává. Že se budu chovat takhle, že budu jednat takhle. Ale já už takhle nechci jednat. Takže zajímavý je, že to, co odlítne, odlítne skutečně daleko. Takže pokud vy tohle uděláte, tak třeba ztratíte přítele na celý život, jakože to už se nebude dát vrátit. Nebo přijdete o něco hmotného, co už nikdy nezískáte zpátky. Třeba si řeknete, já se na to můžu vykašlat a zahodíte ten prsten z mostu. Jo, že vlastně a to ztratíte jednou provždy a vidím v tom jako až nečekanou rychlost, jako já to přink, jako přink, já tam slyším ten zvuk toho břinknutí, jo, že vlastně tak rychle se to, já to ani vlastně nezaregistruji, když to odlítne. Já až pak koukám, že to nemám. Tak to je ta hlavní jako energie, kterou tady cítím. A zmizí to z mýho dohledu. Možná proto jsem to taky udělal. Možná proto jsem vlastně jakoby naboural do té zdi. No, a pro někoho to může být, že a tady, máme tady to břinknutí, jako ten hudební nástroj, to je to, co tam slyším. Jo. A pro někoho to může být, že dá z ničeho nic výpověď v práci. Jakože, tak teď to přerostlo všechny moje jako nejhorší očekávání, takhle já už dál teda tady v té firmě nepůjdu. Tohle už bylo v té filozofii té firmy poslední, co by byl schopný rozdechat. Bouchnu do stolu, odcházím. A i když tady není vidět, jakože bouchnu do stolu, tady je vidět, že udělám ostrý řez, ale je to břink, je to tak rychlý, že to vlastně nikdo nečekal. Tak už i ten šéf se mnou kalkuloval, že budu ve firmě pracovat dalších 10 let a prd, nebudu, prostě oddělím se. Protože to je o hranicích. Je to tak? Proč se rozkrájet mi tady chodí? Já si chci taky přečíst knížku, já chci taky něco v tom svém životě prožít. A ne, aby mě někdo úkoloval ve dne v noci, aby mě říkal, co mám dělat o víkendech a blabla. Však si můžu práci vybrat, jakou chci. Je to tady hodně strčený do té práce. A neříkám, že ve 100% případů tady půjde o výpověď, ale může tady být skutečně, že i v té práci po dlouhé době, co jsem sticha, prostě najednou vybuchnu. Že se všichni v tom open spaceu jako otočí a kouká, jako co se děje. No děje se to prostě, že už toho mám úplně jako plný zuby. A možná, že si tady říkáte vlastně o výpověď, čekáte, že vás vlastně šéfová, nebo šéf, no chodí mi šéfová, vyhodí,
čekáte konec konců i to nejhorší. Mně to už je úplně jedno, že budu bez peněz. Mně to je jedno, že nebudu mít na nájem. Prostě jako tohle, to už ne. Ale pozor, aby ta šéfová to nevzala, že si tím říkáte o přidání. Takže tam bude důležitý, jestli vy chcete skutečně odejít, anebo co je vlastně vaším vnitřním motivem. Jo? Že tam skutečně si ještě zhodnoťte, jestli vám jde o přidání peněz, nebo jestli vám jde o nějaké vaše vnitřní hodnoty, i když já se tady přikláním k vašim vnitřním hodnotám. Ale ta šéfová to asi jako nepobere. No, bude na to tak koukat jako, co tím jako myslí, ježiš, tak tomu teda přidám, aby teda nedělal takový scény. No ale to je jako podle mě konečná, že tím ona vlastně potvrdí, že vůbec nemá představu, jo, co se komu na pracovišti kde honí hlavou. Přitom, ano, je tady, tak jak jsem říkal, pokorné mytí nohou, to jste vlastně jako celou dobu dělali, vlastně to jste celou dobu dělali. No a teď, když jsem hovořil o návštěvě mrtvých, tak mně přijde, že mrtví jakoby přichází k vám, aby vás pošoupli na té vaší kolejničce, že jsou vlastně jako kdyby na vás napojený, já nevím, třeba stojí 7 metrů nad váma, jo. A vy jako kdybyste je slyšeli, říkají, tohle si přece nemůže nechat líbit. Tady nemůže takhle celý den sedět. Teď už musí konečně něco říct, nemůže přece čekat, že mu to někdo vyčte z hlavy. Jo? Tak ať už něco řekne, ať furt není diplomatický, teď přece peníze nějaký má, nebo se o sebe postará. No. Takže tady ta kartička mě tady teď zajímá. Tam ještě bude hrát trošku roli to, jestli jste ve vztahu, anebo nejste ve vztahu, jestli máte nějakou oporu, nebo nemáte oporu. Pro někoho to může být prostě proces, který teď začíná a třeba bude kulminovat za 7 měsíců. Jo, že mi chodí, že i když to je výklad na, co máme, říjen, že vlastně tohle to může být někde, ale jen třeba v květnu až. Je to teď cirka odhaduju, jo? Může to být klidně měsíc plus, mínus. No. Takže tak. Jako umíte se prostě naladit na ty druhý lidi, no. A až tak, že to jde ve váš neprospěch. Jo, že vy jim dokážete přečíst všechno na těch očích. Oni vám celkem nic. Takže bude čas se jako ozvat. A já tam pořád vidím konfrontaci se zaměstnavatelem, s šéfem. Konfrontaci. Já mu už říkám, co si myslím. A je mi to úplně jedno, co on na to bude. Jako, já mu to říkám a basta fidli. A já tam necítím zatím jako žádný kopanec od toho šéfa. Jako, že to teda v klidu jako poslouchá. Jako zpětná vazba mi to vlastně přijde. Ale ještě. No, tam je prostě vidět, že je to jako v osudu. Jo, že ten šéf to necítí. On je teda půl hlavou jako někde nedovolený. No. A půl hlavou řeší nějaký věci svoje doma. A připadá mu to jako osudový znamení, takže i ten šéf z toho něco jako vydedukuje pro sebe. A že má něco změnit. Že to, co tam uděláte vy, tak vlastně to ovlivní jeho život. Jo, protože to vezme jako znamení, že dělá něco špatně. Že si to přeskládá ve své hlavě. Já tam vidím u toho šéfa prostě jeho příběh nějaký. A chodí mi, že tady může být nějaký nárok na vás kladený na pracovní cesty, na to, že vám něco povídá, sděluje, sdílí, co vy slyšet nechcete. Harmonie, setkání s přáteli, vyrovnání sil, odpočinek, to je to, co po vás vlastně ze zhora chtějí a co vy chcete sami sobě dopřát. Takže tady vidíme ten motiv, kterýmu nikdo okolo vás nerozumí. Ale je to asi pochopitelný. Každý potřebuje harmonii, setkání s přáteli, vyrovnání sil, odpočinek. No ne. Mějte se krásně. Pa, pa, pa.